Strana 0, plný čtverec, cvičení 4, přečteme si zadání. Spočítej a napiš. No, tak tady je hodně příkladů na odčítání. Zkusíme první řádek vypočítat za pomocí číselné osy. Takže si narysuji 0, 1, 2, 3, 4, 5 a jdu počítat. Tak první příklad 3 bez 1. Raz, dva, tři jsem tady a bez jedné znamená, že se o jednu musím vrátit. Skočím zpátky, rovná se dvě. Tak, první příklad. Druhý příklad. Dvě bez dvou. Dvě, raz, dva, jsem zde a bez dvou. Dvě se vrátím. Raz, dva a jsem zase zpátky na začátku. Nula. Dvě bez dvou rovná se nula. Tři bez nuly. Jedna, dva, tři, bez nuly. Nic. Nehnu se zpátky, takže zase jsou to tři. Tak jsme si ukázali, jak nám může číselná osa pomoci a pokud potřebujete pomoci číselnou osou, využijte ji. Pokud ne, spočítejte z hlavy.